Slyšíme se, super. Tak dneska bych vám chtěl ukázat reverzní remarketing, což je funkce, kterou používáme k tomu, aby jsme našim zákazníkům nacházeli vhodní influencery, který jsou skutečně mluví k jejich cílovce, a zároveň, aby jsme jim pomáhali zpřesnit představu o tom, kdo ta cílovka vlastně je, protože už tady zaznělo dneska několikrát, že kolikrát má klient úplně rozdílnou představu o tom, kdo jsou jeho zákazníci, než v reálu jsou. Než se pustím do samotného postupu, tak jenom jak to začalo, proč to děláme. Někdy v roce 2017 za náma dorazila značka Kron, která vznikala úplně na zelený louce. My jsme z toho byli nadšení, protože klient měl úžasný produkt. Ty batohy vypadají v reálu ještě o řád líp než na fotkách. Věděl, že je to nová značka, takže věděl, že si nemůže vyskakovat moc cenově, takže to měl i velice příznivě naceněný. Zároveň věděl, nebo myslel si dost přesně, kdo je jeho cílovka. 9 až 20 zhruba, mládež. A my jsme si mnuli ruce, protože jsme si říkali, nainstalujeme tam nějakou PPC kampaň, nějaký produktový reklamy, vyhledávání a budeme to sypat po stovkách, po tisících. Dokonce jsme s jeho skladem domluvili, že až spustíme kampaň, tak ať tam mají směnu navíc, protože jsme si mysleli, že budeme prodávat v takovém počtu, že by to normální směna nezvládla. Nasadili jsme tam PPC kampaň s poměrně nezanedbatelným rozpočtem a nestalo se vůbec nic. Prodali jsme asi 2 batohy za týden. Takže jsme si pozvali zpátky nějaký zástupce cílové skupiny přímo k nám, povídali jsme si s nima a říkali jsme jim, co je za problém, ten batoh se ti nelíbí, a všichni nám říkali, ne, ty batohy jsou úplně úžasný, hrozně hezký, kvalitní, všechno. Tak jsme se jich ptali, je to na tebe moc drahý? A oni říkali, ne, ta cena je úplně perfektní, je třetinová oproti ostatním značkám. A jsme se jim ptali, proč jsi teda ten batoh jako nekoupil? A oni říkali, no Kron to nikdo nezná. Jo, my jsme jako tušili, že tenhle efekt funguje u cílovky tohohle věku, jenom jsme neodhadli, jak moc funguje. Oni, když přijdou v září do školy a budou mít na zádech batoh Kron, tak nikdo z jejich spolužáků neocení a neřekne, jú, ty máš ale krásná ergonomická záda s nepromokavými zipy. Jo, ale řeknou Kron, to neznám. A to je strašná tragédie pro tu cílovku. Takže jsme s klientem seděli, zjistili jsme, že musíme, poměrně záhy jsme si uvědomili, že potřebujeme se obrátit na nějaký influencery, aby řekli, že ta značka je opravdu cool, protože dělat nějakou brandovku pro tuhle cílovou skupinu ve smyslu nasadíme banery někde na internet, to by byla druhý kolo ztracených peněz v reklamě. A záhy jsme zjistili, že ani my, ani klient vlastně nevíme, kdo k té naší cílovce promlouvá. Znali jsme nějakých pár top influencerů, těm jsme zavolali, zjistili jsme, že jsou o pár tisíc dražší za příspěvek na Instagram, než by bylo pozvat si Helenu Vondráčkovou na koncert. A zjistili jsme, že musíme, že ani vlastně nevíme, jestli by to dávalo smysl. Tak jsme udělali takový trik, kdy jsme otočili remarketing vzhůru nohama. Jenom pro jistotu, remarketing to je ta funkce, kterou většina z vás bude popisovat jako otravná, když jste si někdy hledali letenky nebo hotel. Tak to je ta funkce, která vás potom pronásleduje po internetu, dokud si tu letenku nekoupíte. My ji provozujeme v obráceném režimu, než se běžně nastavuje, a provozujeme ji v mnohem méně intruzivní variantě. Nejdřív popíšu, jak ji nastavujeme, a někdy o 3 slajdy dál to pak začne dávat smysl, takže vydržte se mnou. Nejdřív jsme si zvolili cílovku, která u nás na webu nakoupila. Po nějakém čase jsme získali nějaké stovky konverzí, takže jsme měli s čím pracovat. Což je vlastně první rozdíl oproti klasickému remarketingu, kde byste u takového klienta naopak všichni, kdo už zaplatili, vyloučili a cílili byste jenom na lidi, kteří ještě vlastně batoh nemají, protože ve chvíli, kdy si někdo batoh koupí, tak se dá předpokládat, že minimálně půl roku nebo rok žádný další batoh chtít nebude. Zatímco my jsme chtěli vědět, že pracujeme jenom s tou nejužší, nejrelevantnější cílovkou, takže jsme si zacílili ty, kteří už batoh mají. Pokud to budete nastavovat někdy třeba pro klienta, nemusíte to dělat jenom pro e-shopy. Dá se to s úspěchem provozovat i u neprodejních webů. V extrémním případě to děláme pro firmu, která vyrábí průmyslové převodovky do větrných elektráren. Jedna ta převodovka stojí 12 milionů korun, takže PPC reklama nepřichází v úvahu, ani se neprodávají online, jenom přes obchodňáka. A přesto tam reverzní remarketing má smysl, ukážeme si to na konci. Dokonce pokud nemáte ani žádný poptávkový formulář, tak si prostě s klientem domluvte cokoliv, co je pro něho zajímavý z obchodního hlediska.
Druhý krok, který potřebujete, je nějaký fakt ošklivý banner, na který nikdo nebude klikat, což je druhý rozdíl oproti klasickému remarketingu. Kdybyste poprosili grafika, aby vám udělal nějaký neonový zářivý banner, na který všichni kliknou. My tím, že už jsme zacílili jenom lidi, kteří už baťoch mají a věděli jsme, že i když kliknou, tak si žádný další nekoupí, tak jsme prosili grafika, aby udělal něco, co bude neutrálně šedý, jenom s malým logem, aby to nevyčnívalo ani na bílém, ani na černém videu. Aby na to nikdo neklikal, protože jsme platili za kliknutí a šlo nám ale o zobrazení. Takže ve chvíli, kdy nám na ten banner nikdo neklikne, tak jsme měli za málo peněz hodně zobrazení. V příštím slajdu ukážu proč. Nasadili jsme to jenom na YouTube, ale dá se to velmi dobře s úspěchem aplikovat i mimo síť YouTube, která spadá pod Google. Můžete to udělat i ve zbytku display sítě Google, můžete dokonce s troškou jiným výsledkem aplikovat i na Facebooku a podobně. A tohle je ten slide, kde to začíná dávat smysl, proč jsme to dělali obráceně. Tohle je report umístění z Google Ads, kdy Google, aby nás mohl fakturovat, tak nám ukazuje, kde se naše reklama zobrazila. A to, co je pro nás největší štěstí, je, že nám neukazuje jenom vaše reklama se ukázala na YouTube, ale ukazuje, vaše reklama se ukázala na YouTube na těchto kanálech. Nevím, jestli je to na projektoru dobře vidět, ale v tom prvním sloupci to je seznam YouTube kanálů, který zaznamenali zobrazení našeho ošklivého neklikacího banneru. To znamená, vzhledem k tomu, že jsme zacílili jenom lidi, kteří už si banner koupili, tak my tady máme přehled věcí, ne kanálů, který sleduje nějaká obyčejná, obecná 9 až 20 cílovka, ale máme tady seznam kanálů, který sleduje naše konkrétní cílovka, která si na webu něco koupila. Ta základní premisa tady v tom kroku je, že když hodně z těch lidí, kteří u nás koupili baťoch, sledují třeba youtuberku Leu, tak i velká část followerů youtuberky Lei může chtít koupit baťoch od nás. Byli jsme trošku napnutí, nevěděli jsme, jestli se to potvrdí, jestli to tak je, a naštěstí se ukázalo ze 100%, že ten předpoklad byl správný. Má to svoje ale, když vám vyjede takováhle tabulka, tady jenom výseč, my jsme nazbírali 2000 kanálů a musíte nějakým způsobem profiltrovat, na co narazíte. Určitě ne každý kanál, který tímhle způsobem najdete, je pro vás vhodný. Jednak tam budete mít moc velký kanály, to jsou právě ty, co stojí víc než ta Helena Vondráčková na koncertě. A zároveň jejich cílovka nebývá tolik loajální. Když má někdo 800 000 followerů, tak ty followeri jsou zvyklí na product placement. A když jim někdo řekne, hele, kupte si baťoch, tak oni poznají, že to ten YouTuber říká, protože jste mu dali pár desítek tisíc. Nemá to takový význam. Pak jsou tam příliš malý účty, které můžou mít loajální cílovku. Ovšem, domluvit jednu spolupráci s YouTuberem může být klidně 10 hodin, když jde všechno hladce. Může to být 15-20, když se něco zasekne. Musíte s tím YouTuberem se nejdřív přes někoho skontaktovat, podepsat s ním smlouvu, říct mu, co může, nemůže, co by měl říct, dodáte mu produkty, zkontrolujete po něm video. A když z toho na konci máte 6 prodejů, tak to vlastně nedávalo smysl. To, co chcete z té tabulky vybrat, jsou ty středně velké účty. V absolutních číslech to bude pro každý obor jinak. U téhle značky jsme šli po lidech, kteří mají aspoň vyšší desítky nebo nižší stovky tisíc followerů, ale třeba u té firmy s větrnýma elektrárnama, kde ten trh celý jako takovej má po světě 5000 manažerů, tak samozřejmě pro nás středně veliký účet byl kdokoliv, kdo má aspoň 3000 z nich. Jenom praktická rada, zdá se, že výběr těch účtů je jednoduchá práce, že budete koukat na YouTube a ještě vás za to klient bude platit. Není to tak, pokud nejste vyloženě cílovka, tak je to poměrně mentálně náročná činnost, tak si tu tabulku stáhněte a rozdělte ji ve firmě ideálně do víc kolegů, dejte jim kritéria, podle kterých mají vybírat a ať to někdo vybere za vás. Když je budete oslovovat, tak některý z nich, ty menší, budou klidně s váma spolupracovat jenom za produkty, některý budou chtít jenom peníze, většinou to bude nějaký mix. U těch, kteří chtěli hodně peněz, se nám vyplatilo nabídnout jim nějaký placený promo z naší strany. To znamená, místo, aby jsme jim poslali 10 000 korun, tak jsme z naší strany investovali byť třeba 20 000 korun, ale do propagace toho videa. Je to výhodnější pro obě strany, ten klient ty peníze tak někam neposílá, ale utratil je za něco, co má,
co má nějaký spojení s jeho značkou a zároveň ten YouTuber na tom vydělá stovky až tisíce nových followerů, o kterým jde většinou víc než o samotný peníze. Nejde to zdůraznit dostatečně hodně, vždycky si s nima domluvte, když tomu YouTuberovi voláte, vždycky si domluvte s ním konkrétní podmínky spolupráce. Je tam obrovský prostor pro to dojít nějakému zklamání na obou stranách. Když si to špatně zadáte, tak ten YouTuber to bude týden točit, týden stříhat, pak vám to pošle a vy mu řeknete, no to vůbec ne. Tak jsou samozřejmě naštvaní všichni, klient, YouTuber i vy. Protože nám trochu dochází čas, tak já tady přeskočím slajdy, které vám určitě přijdou mailem a půjdu na ty tipy. Důležitý je, tady ta funkce se dá využít s úspěchem vlastně úplně všude, kde vám nefunguje PPC reklama. Z jakýhokoliv důvodu. Buď nevíte, proč nefunguje, nebo víte, že to nemá ani smysl zkoušet, protože prodáváte převodovku za 12 milionů. Prakticky není obor, kde by tohle nedávalo smysl zkusit, protože vy každýho člověka z každý cílovky můžete někde zaměřit. Každý člověk má někde nějaký uzlový bod. U nás to byly YouTube videa. U těch větrných elektráren jsou to manažeři, kteří si taky něco čtou na internetu. Sice nesledujou Terryho a Leo na YouTube, ale koukají se třeba na nějaký Business Insider, někde si čtou nějakou politiku, ekonomiku a podobně. Nejdůležitější typy, který bych byl býval hrozně rád, kdyby mi někdo řekl před začátkem té spolupráce. Nikdy nepovažujte hodnotu toho influencera uměrnou tomu, kolik má followerů. To, že má hodně followerů, znamená, že bude stát hodně peněz, protože oni nemají lepší způsob, jak se vnitřně nacenit. Na druhou stranu, kolikrát budete mít v absolutních číslech lepší výsledky ze spolupráce s účtem o 60 tisíci followerech, než s účtem o 600 tisících. Nikdy po těch youtuberech obecně nechtějte jenom video na YouTube a příspěvek na Instagram, protože to je přesně to, co oni vám dodají a jejich cílovka to pozná. Poznají, jestli to ten youtuber dělá, protože má tu značku rád, nebo protože jste mu poslali 10 tisíc. A to je ten třetí bod. Zní to jako kliše, ale vždycky chtějte jenom ty youtubery, kteří mají tu značku fakt rádi, který půjdou nad rámec té spolupráce. Vy třeba ta youtuberka Lea, kdykoliv, aniž by někdo něco říkal, kdykoliv někam cestuje nebo letí, tak se vyfotí na letišti s botama a s baťohem. Klient je spokojenější, ta cílovka jim to víc věří a všichni jsou spokojenější. Takže takhle to děláme my. Věřím, že v obměně to bude použitelný pro většinu vašich biznisů. Kdyby cokoliv, budu rád za dotazy. Děkuji.